Vážení a milí televizní diváci, UPC informuje, pořad o tom, co vás zajímá, je zde. Vítejte u jeho prosincového vydání. Rok 2010 je téměř za námi. Co se nám během něho podařilo? Není toho málo. Naše nabídka digitálních televizních programů poprvé překročila 100. Téměř 90 z nich přitom vysílá v češtině nebo ve slovenštině. Ve vysokém rozlišení pak můžete sledovat už 12 televizních stanic. Jako první v České republice jsme přinesli 3D vysílání. Telefonování ještě nikdy nebylo tak levné jako právě s námi. Mluvíte-li po telefonu pouze s dalším či dalšími majiteli UPC telefonu, zaplatíte za rok méně než 20 korun. Náš internet je nejen nejrychlejší, ale technicky nejkvalitnější a s nejvýhodnějším poměrem cena-výkon. A lze si na něj vzduchem připojit další počítače a další zařízení. Ne nadarmo je více než 6 let za sebou hodnocen jako nejlepší služba na českém trhu. V roce 2010 jsme také plně rozvinuli telefonní a internetové služby pro živnostníky a malé i velké firmy. Dnes mezi nimi máme tisíce a tisíce spokojených zákazníků. Vážení diváci, věřím, že v roce 2011 budou naše služby ještě lepší a naše digitální televize, vysílající v HD kvalitě, vám opět nabídne ty nejzajímavější programy. Budeme usilovat o zvyšování kvality televizního obrazu a o další přidávání českých zvukových stop. Budeme také zkoumat možnosti, jak vám v rámci standardní nabídky přiblížit 3D vysílání. A i v roce 2011 budete mít opět k dispozici analogové vysílání, které rozhodně nehodláme rušit. Jsem si rovněž jist, že náš internet a naše telefony budou v roce 2011 opět na špici, co se týče jejich technické vyspělosti a poměru výkon cena, a že si i nadále zachovají nejvyšší stupeň obliby mezi domácnostmi a firmami. Vážení diváci, a teď mi dovolte, abych postupně pozval na obrazovku naše dnešní hosty. Každý z nich má pro vás symbolický vánoční dárek v podobě typu na program či v podobě zajímavé informace. Každý z nich se těší na to, že vám popřeje krásné a radostné svátky. Dejme jim tedy slovo. Dobrý den, za společnost Cello Central Europe vás srdečně zdravíme. Vedle mě stojí kolegyně Petra Zemínová. A já zde vítám kolegu Jakuba Švestku. Inspiraci pro přípravu originálních vánočních dobrod vám na TV Paprika přinesou ti nejlepší světoví a čeští šéfkuchaři. Sledujte nové pořady Jamieho rodinné Vánoce, s Nigelou ve vánoční kuchyni nebo Sweet Boy se známým českým kuchařem Michalem Nikodémem. Tipy, jak si stylově vyzdobit domácnost, přinesou tradiční Vánoce na TV Deko. Co by to bylo za svátky, kdyby na Minimaxu a Jim Jamu chyběly pohádky? Nejen malé princezny se mohou těšit na romantický animovaný film Barbie a kouzelné Vánoce. Čas adventu prožije v novém dobrodružství také Bořek Stavitel a Pošťák Pet. Malým i velkým divákům jistě udělají radost nezbední králíci Bob a Bobek z klobouku kouzelníka Pokustóna. Prosinec přinese několik premiér na dokumentární stanici Spektrum. Naši reportéři se vypravili do nebezpečné Mauretánie, kde pátrali po Evropanech unesených teroristy. Více v pořadu Reportéři v akci. Filmový kanál MGM bude opět plný hollywoodských trháků. V prosinci slaví 75. narozeniny známý režisér Woody Allen. Stanice MGM uvede hned několik filmů Woodyho Allena, včetně jeho debutu Co je nového, kočičko? České kluby v Gambrinu Slize si v prosinci vybírají oddechový čas. Ne tak týmy hrající nejvyšší španělskou ligu. Dívejte se na přímé přenosy těch nejlepších utkání z jihu Evropy. Také pokračujeme ve vysílání zápasů slovenské Slovnaft Extraligy. To vše na stanicích Sport 1 a Sport 2. Vážení televizní diváci, věříme, že si z naší prosincové nabídky vyberete. Za společnost Cello Central Europe vám přejeme klidné prožití vánočních svátků. A spokojenost v roce 2011.
Vážení přátelé dobrého filmu, dovolte mi pozdravit vás jménem HBO Česká republika a připomenout vám několik programových typů z prosincové nabídky právě kanálu HBO. Po celý rok vám HBO standardně přináší to nejlepší z celosvětové filmové a televizní tvorby 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, nepřerušeno jedinou reklamou. Ani poslední kalendářní měsíc roku 2010 to není výjimkou a přináší vám opravdu to nejlepší, co na trhu je k mání. První prosincovou neděli si můžete vychutnat herecký koncert Meryl Streepové ve filmu Julia and Julia. Následuje potom film Americký gangster, ve kterém se Russell Crowe snaží dohonit a usvědčit nejen heroinového krále Denzela Washingtona, ale i své skorumpované kolegy z policejního oddělení. Je to skutečný obraz Los Angeleské policie 50. let minulého století. Poslední prosincovou neděli si můžete vychutnat premiéru českého filmu Pouta, který byl natočen podle scénáře Ondřeje Štindla. Majitelům HD televizoru bych ráda připomněla kanál HBO HD, na kterém je více než 80% obsahu ve Full HD. Z nabídky kanálu Cinemax mi dovolte zmínit dva filmy. Cinemax rádi nazýváme jako kanál pro opravdové milovníky filmu a z klasické nabídky bych zmínila film Na zlatém jezeře s Henry Fondou a Catherine Hepburnovou hlavní roli nebo film Barton Fink od bratří Coenů. Nesmím zapomenout ani na televizní kanál AXN, na kterém v prosinci uvedeme v premiéře seriál Obhajci a pokračování seriálu Námořní vyšetřovací služba. Přátelé, veselé Vánoce a šťastný nový rok. Krásné a stylové prožití vánočních svátků, pod stromeček pouze to oblečení, které nebudete muset vyměňovat a spoustu další inspirace v roce 2011 vám přeji za český a slovenský tým Fashion TV. I v příštím roce se můžete těšit na reportáže ze světa módy a designu, protože we love Fashion TV. Dobrý den, v prosinci jsme si na Universal Channel připravili mnoho filmových a seriálových novinek. Já je tady nebudu všechny jmenovat, ale ráda bych upozornila na rodinný seriál, na druhou řadu rodinného seriálu Bratři a sestry. Ale nebojte se, všechno nebude jen s vánoční tématikou, pokud máte rádi napětí a dobrodružství, určitě se dívejte na Universal Channel. Začátkem příštího roku přinášíme řadu premiér, filmových, seriálových, ale i dokumentárních. Já bych ráda upozornila na jeden seriál, a je to seriál Nemocnice Three Rivers, který má regionální premiéru. Dále se můžete těšit na druhou řadu oblíbeného seriálu Dobrá manželka, nebo například novou řadu seriálu Bratři a sestry a překvapivě i novou řadu seriálu Vraždy v Midsummeru, tentokrát již 13. Takže máte se na co těšit a bude tam spousta filmů, spousta dokumentů. Určitě se dívejte na Universal Channel. Na závěr mi dovolte, milí televizní diváci, abych vám jménem svým a Universal Channel popřála příjemné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok 2011. Zdravím všechny televizní diváky. Jmenuji se Michal Tyl a jsem zástupce společnosti Viasat World, která zákazníkům UPC nabízí dokumentární pořady Viasat Explorer a Viasat History. Před letošními svátky bych vás chtěl ujistit, že už teď pro vás máme připravenou řadu skvělých nových programů, a to od kontroverzních a někdy i šokujících dokumentů na kanálu Viasat Explorer až po nádherná historická dramata na kanálu Viasat History. A také bych vám chtěl tímto všem popřát příjemné prožití vánočních svátků a hlavně hodně pohody do celého roku 2011. Dobrý den. Pro filmové fanoušky a diváky televizního kanálu Film Plus jsme na letošní svátky připravili bohatý výběr ze všech filmových žánrů. Vybrala jsem několik filmových lahůdek. Na Štědrý den v 19 hodin 15 minut máme pro naše diváky připravený romantický film Iluze lásky v hlavních rolích Guy Pearce a Catherine Zeta-Jones. Dále ve 21 hodin pokračujeme odpočinkovou americkou komedii Malí velcí podvodníci v hlavních rolích Bob Hoskins a Antonio Banderas. 26.12. v 17 hodin 5 minut určitě potěšíme milovníky válečných filmů od vysíláním filmu Rudý baron o životě slavného německého stíhacího letce Manfreda von Richthofena. Na své si přijdou i fanoušci komedií. V 19 hodin 20 minut uvidí skvělou australskou komedii Spadl z oblaků o malých zázracích života. Na Silvestra v 17 hodin 15 minut diváci uvidí komedii Holky se chtějí bavit taky v hlavní roli se Sarah Jessica Parker.
Ve 20 hodin 30 minut se můžou diváci těšit na českou komedii Ulovit miliardáře. A 15 minut po půlnoci budeme pokračovat v komediálním duchu premiérou filmu Malý New York v hlavní roli s Ethanem Hawkem. Na letošní vánoční svátky máme připravené zajímavé pořady i pro naše diváky tematického kanálu Fishing and Hunting. Na Štědrý den v 16 hodin uvedeme v premiéře další dokument z produkce Fishing and Hunting týmu Rybaření na vodní nádrži Raduta. 26. prosince v 16 hodin uvedeme premiéru českého dokumentu Rybolov v Britské Kolumbii o skutečném rybářském napětí a dobrodružství v neuvěřitelně krásné kanadské přírodě. Filmový kanál Film Plus a tematický kanál o lovu a rybolovu Fishing and Hunting přejí všem předplatitelům UPC příjemné prožití vánočních svátků a hodně úspěchů v novém roce. Děkuji vám za pozvání a nashledanou. Dobrý den, vážení televizní diváci, klienti UPC. Dovolil bych se vám popřát krásné, pohodové a klidné vánoční svátky a do dalšího roku 2011 hodně zdraví, spokojenosti a hodně osobních úspěchů. To vše proto, abyste se i příští rok mohli vrátit k našim obrazovkám, k programu Sport 5 a sledovat jednak velmi žádané soutěže NASCARu, dále světovou rally a další motoristické nabídky, které vám přeneseme. Ještě jednou krásné pohodové svátky a v příštím roce se těším na shledanou. Vážení a milí diváci, ráda bych vás upozornila na nejzajímavější dokumenty stanic Travel Channel, National Geographic Channel a na GeoWild vysílané tento měsíc. Nejprve bych ráda zmínila Travel Channel. Ten si pro vás na prosinec připravil poutavý dokument pod názvem Země nomádů. Jak již prozrazuje název, budeme svědky putování nomádů a pohlédneme blíže do života těchto kmenů. Na druhém našem televizním kanále National Geographic Channel si vás dovolím pozvat ke sledování série epizod pod názvem Tajemství dávných dob. Jednotlivé díly nám odhalí záhady skryté v zajímavých, starověkých a středověkých stavbách. Ze světa přírody vám nabídneme na televizním kanále na GeoWild napínavé snímky přibližující život kočkovitých šelem v divočině. Věřím, že nejen tyto, ale i další pořady na našich televizních stanicích přispějí k vaší dobré náladě nejen o Vánocích. Přeji vám příjemné svátky a hodně zdraví do nového roku. Přichází čas vánoční, charakteristický zhonem za radostmi pro naše blížní. Televize českých a slovenských filmů CS Film a CS Mini přinesla dárky pro své diváky v podobě cen v soutěžním maratonu nazvaném Velká filmová soutěž v říjnu a v listopadu. Bylo rozdáno 500 cen, mezi nimi i 16 televizorů. Věříme, že mnohé z nich se objeví pod stromečky našich diváků. Pro diváky UPC přinášíme exkluzivní ochutnávku nového CS filmu a CS mini v podobě dvou krátkých filmů, které ukazují, jak bude vypadat CS film a CS mini v příštím roce. Pro naše diváky přinášíme o vánočních svácích ty nejoblíbenější filmy, o které si často píší. Věříme, že prostřednictvím nostalgických vzpomínek z těchto filmů vytváříme pohodu jistoty a klidu tolik toužebně očekávaných o vánočních svácích. Náš kolektiv pracovníků televize českých a slovenských filmů, CS filmu a CS mini, přeje divákům UPC hodně zdraví, pohody a klidu do příštího roku. Věříme, že k tomu přispěje i CS film a CS mini. Vážení diváci, blíží se konec roku a tak bychom vám rádi jako komentátoři Eurosportu poděkovali za vlídnou přízeň, kterou projevujete oběma kanálům vysílání Eurosportu. Věříme, že jste si přenosy třeba z olympijských her, tenisových Grand Slamů nebo Tour de France užili. To nejlepší z těchto přenosů uvidíte v závěru roku, stejně tak i třeba exhibici v krasobruslení, biatlon a nebo Nadal Federer. Zima je v plném proudu a tak jsme pro vás nastartovali vysílací expres, který zastaví ve všech velkých zastávkách světového poháru zimních sportů. Nebude chybět turné čtyř můstků, nebude chybět mistrovství Evropy v krasobruslení, kde budou předpokládám bojovat o medaile Michal Březina a Tomáš Werner. Světový šampionát nás také čeká v alpském lyžování a v klasickém lyžování, jak Šárka Záhrobská,
tak i Lukáš Bauer tam budou mít určitě šance získat medaily. Mějte prima Vánoce, pohodový vstup do nového roku a nezapomeňte, zima patří Eurosportu. Dobrý den, milí diváci. Já bych se s vámi ráda rozloučila na konci starého roku a pozvala vás do toho nového malou ochutnávkou. Stanice HD Plus pro vás bude připravovat další originální český obsah ve 3D a nové cestopisné pořady. Na UPC Express vám i nadále budeme servírovat aktuální informace z regionů, politické diskuze, nové talk show a mnoho dalšího. Hudební televize Fun One, která svým divákům neustále přináší horké videonovinky, připravuje na letošní svátky speciální program. Diváci se dočkají exkluzivního záznamu z pražského koncertu holandského DJe, který si říká Lightback Luke. O pár dní na to si příznivci taneční scény užijí záznam z koncertní šňůry světoznámého DJe Tiesta s názvem Elements of Life World Tour. Navíc krátce po novém roce stanice Fun One spustí hitparádu nejžádanějších videoklipů. Diváci tak budou mít možnost nejen ovlivňovat její pořadí, ale rovněž do ní přispívat svými vzkazy. A nakonec jeden vzkaz od televize Fun One. Všem divákům přejeme hodně lásky, pohody a dobré muziky, a to nejen pod vánoční stromeček. Všechny vánoční programy tradičně najdete na www.programy-tv.cz. Naschledanou v roce 2011. Milí televizní diváci, i mně nyní dovolte, abych vám jménem společnosti UPC Česká republika, jménem zástupců dalších televizních stanic a v neposlední řadě i jménem svým rovněž popřál veselé Vánoce a šťastný nový rok. A také, a to především, pevné zdraví, životní pohodu v příštích dnech, týdnech a měsících. Naschledanou. Naschledanou u obrazovky UPC Express v lednu 2011.